já jak uvidím někoho brčet, tak začnu taky a jedinou začnu brčet, nejde přestat. Táži se vás, pane ženichu, zda jsou vám dobře známa práva a povinnosti plynoucí ze svazku manželského a zda do manželství vstupujete dobrovolně se zde přítomnou slečnou Lucí Černou. Ano. Ano. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje náš český právní řád, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Sugar sweet, don't let nobody touch you. Show me good loving, make